Dobrý den lidičky, dneska tady máme nové video po dlouhé době, ale nevadí. Máte se na to těšit, protože teďka videa budou vycházet dost častěji. A dneska tady máme hosta, který už v nějakých pár videích vystupoval, a to je Danek. Dobrý den, ako sa máte? Já fajně, vy můžete napsat do komentářů, jak se máte, a když tady bude, aspoň 20 lajků. Jestli napíšete nějaký komentář, tak budeme jenom rádi. Jo, a kdybyste nám chtěli něco poslat, tak můj nick je Franta Telefon. Tady to všechno posílejte na ten účet. A kdybyste si chtěli třeba pokecat nebo natočit spolu videjko, tak klidně můžete taky napsat do komentářů. Takže jdeme. Nebo nám třeba poslat do mailboxu nějaký vzkaz s nějakým trashpetem. Klidně. Takže teď vám jdeme ukázat, kde jsme až v lokaci. Takže Danku, kde jsi až v lokaci? V jaké lokaci až jsi? Takže já jsem v lokaci 218, ale to vám teď nemůžu ukázat. Protože já tam nejsem. Já jsem to začal hrát někdy teďka, takže já jsem jenom v těch Wordu 113, ale už jsem byl na konci, protože mám 8 rebirth. Takže tak. A ukážeme vám ještě, jaký máme klan. Jo, a kdybyste chtěli do klanu, tak my vám ukážeme klan rovnou. Jo, a ještě vám pety ukážu. Já mám jednoho huge, toho jsem skraftil, protože já nemůžu otevírat přes noc, takže toho jsem skraftil. A pak tady mám nějaké základní pety, tady mám ještě pár těch corn ketek a pumpkin spice ketek, takže tak. A tak teda jdeme vám ukázat ten klan. Takže jsem tady já, Danek a moji další kamarádi. A nemusíte se bát, že tady je jenom jedno místo pro jednoho. My klidně můžeme vzít a dát tady víc míst, takže se nemusíte vůbec bát a pište do komentářů. Ale kdyby vás tam napsalo 10, tak koupíme 10. Kdyby 20, tak koupíme 20. Kdyby jenom 2, tak koupíme 1. Takže prostě pište, kdo chce. Takže Danek jde teďka koupit do Trading Plaza nějaké secret klíče. Až je koupí, tak se vám ozve a otevře to s váma. Takže teďka vás jdu dát na obrazovku Danka. Takže lidi, vítám vás tady zpátky. Byly menší technické problémy v Trading Plaza, ale to se nic neděje. To je skoro furt. Vůbec se mi asi 5krát nevypla Wi-Fi. To je v pořádku. To se nic neděje. Takže teď jdeme otevřít ty secret key. Aspoň nějaké teda, protože jsem jich koupil 150 a 150 jich úplně otevírat nechci, to by trvalo trošku dlouho. Takže otevřu jich třeba 50 a potom to mi napište do komentářů, v jaké secret lokaci byste chtěli, aby otevřel ty zbylejší. Z těch 100. Dobré, tak můžeme jít na to. Takže první. Máme tady TNT Charm, jo? To je celkem v pohodě. Jdeme spát. Jdeme zpátky. Tak. Máme tady 2 ty damage potiony, to je dobrá. Tak. Jdeme další. A máme tady Treasure Hunt potion, jo? Tak ty si vezmu. Máme tady samý hovna. Slova hovna.
Dobré. Takže dostali jsme úplný hovna. Tak. Fan už tady padá trošku. Tady. Tap power. O, tak máme tady strong pads. Tak. O, máme tady Treasure Hunter. Tak. Zpátky. Lidi, tím, že by těch 50 klíčů bylo strašně zdlouhavé otevřít, tak já se vám ozvu a ukážu vám, co mi padlo. Tak zatím čau. A toto jsou asi nejlepší věci, co mi padly od té doby, co jsem přestal natáčet. Tak já si myslím, že to je celkem dobrý. A to bude asi pro tohleto video všechno. A no, to bude asi všechno. Tak tohle video ukončujem. Ano. Tak se s váma loučíme. Dobré. Tak, nashledanou. Čusek.